Tak co, jak proběhl check-in? Těžce. No? Protože jsme vyplnili úplně všechno. Ale bylo to přes mobil a docela jako srozumitelný a jednoduchý, no. Ty máš v ruce samolepku naší? Mám v ruce samolepku, protože tady mají všude popsaný zdi. Aha. Tak jim tady prvním samolepku. Tak jsme dorazili do Agry po 9,5 hodinách, myslím, pekla ve vlaku a jdeme se teďka podívat na naše ubytování v Agře. Dobrý den. Ahoj. Pojďte dál. Děkuji. No. Ty, tady je nějaká zima. Neříkej, že máme klimatizaci. Máme klimatizaci a víš, co je dobrý? Si představ, že kromě klimatizace v ní máme i ovladač. Wow, tak to je snad poprvé. Ty poprvé v Indii, co máme ovladač. Poprvé v Indii, jo. Pozor, patrně. Tady nahoře pelech. Ty jo. Tak to je nádhera. Máme i ručníky. Máme ručníky, stojatý umyvadílko. Je vidět, že je to opravdu nový. Je. Říkal pán, že to je rok nový? Jo, že to koupil minulý rok. No je to nádherný. Máme tady zakázaný dronovací Taj Mahal, kočička. Au, no. Tak to je teda v háji. Pravda vítězí. To je naše vlajka. Praha Agra 25.6.24. Alík, Tomy a to třetí nepřečtu. Tak zdravíme. Zdravíme do Prahy. Jsme v Agře. Čičko. Ano. Jsme ve městě a teďka jsme u východní brány do Taj Mahalu. Už? Asi jo, no. Kterou zítra půjdeme dovnitř. Je to docela prázdný, koukej. Je to tu prázdný, no, protože dneska je Taj Mahal zavřený, jako každý pátek. Tady máte si vzít vodu, kameru, mobil a sunárek a nesmíte brát granáty, pistole a chlast. Proč? Asi, aby ses neožrala a pak nikoho nezabila. Ty brdi. Tady je entry, tady zítra půjdem. To je jedna pozorovatelén na opevnění. Která opevňuje ten Taj Mahal, že jo? Aha. A teďka se zkusíme podívat, jestli tam dál bude ten viewpoint. Měl by být. Ale je tam ten strom, takže viewpoint je tamhle, jak je vyšlapaná ta tráva. Takže půjdeme se tam podívat a tam to bude hezčí. Kolik už dostala nabídek na odvoz? Sakra, musíš furt troubit, blázne. Kolik jsi už dostala nabídek na odvoz na Agrafort dneska? 10? No, tak určitě bylo několik.
Hey! Fine, thanks. Where are you going? Vůbec nevím, kde jsme. Patek Porimasit. Co? Patek Porimasit. A tady je otevřeno. Tam chceš? Nevím. Tak jdem? Co tam je? Nevím. Ježiš, tady je bordel. No, tady zase už bude bordel a hlavně nám tady zase všichni budou nabízet tuk-tuk. Ježišmarja. A je to tak? Nabízejí všichni tuk-tuk. Pozor. Bože můj. To je teda síla. Agrafort. Tam. Krása. Jdem se podívat, co chcou za vles. No jo. Namaste, ma'am. Namaste. And if you want to submit your baggage, you can submit in the cloakroom. The glass counter for the foreigners. These are the Indian ticket counters. Okay, we know. Thank you. Tak co? 600. Jdem tam. A jak tam chceš jít, když máme u sebe 600 korun, teda rupí, a stojí to 600 na osobu? A třeba kartou? To nejde, víš? Jde to tady... Tady možná scan and pay. Aha. From here you can book the ticket online or cash. Okay, so one go. Go. How much? 200 for a Coke and water? Yes. Okay, this is your Coke. Just water. How much for water? 50. Oh. Good price. You are crazy, guys. No good price. 20 is for water. All 150. No. All 150. Just the water. You are so expensive, guys. So expensive. Voda zapade, jo, jako zapade. Která stojí 20. Maximálně 30. Maximálně. A všichni nás tady otravujou. Otravujou, přesně. We don't need guide. Without guide you will have very bad experience. Yeah, we know. Only visit 2 and 3 palaces. Shah Jahan Mumtaz bedroom, AC room, air conditioner room, without electricity. Jak jinak mu to mám ještě říct? No. Normální blázni. To trošku přehnali, ne? S tou vodou a kolou za 200. Kola a voda za 200. Ty vole. No nic, jdeme dovnitř. Jdeme dovnitř. Prošli jsme branou hlavní do pevnosti. Do největší pevnosti tady v Indii vůbec, Jsme ne? v nejkrásnější pevnosti v celé Indii. Oh. Agrafort. Kolik nás to stálo? 1100 rupí. Pouhých... Only. Only. 1100 only. Nějakou... přečteš nám něco z historie tady pevnosti? V Dillí budeme spát ve stanu a jíst trávu. V letech 1540 až 1555 pevnost ovládal Sher Khan Sur. Pevnost byla zbudována z rozhodnutí císaře Akbara Velikého po přesunutí hlavního města jeho říše do Agry. Tohle je nádhera. Na novou pevnost byl dovezen červený pískovec z Rajastánu. Pískovec byl dostupnější než bílý mramor, který Akbar Veliký preferoval. Mohl jej použít pouze pro nejvýznamnější stavby. Budována byla 8 let a dokončena v roce 1573. Na stavbě pracovali 4000 lidí.
proč tam je ta spousta Indů? Nevím. Tam je totiž viewpoint na Taj Mahal. No to jsem zvědavá, jdem se podívat. To asi jo. To by je zle. Vem si chladicí ten, prosím. Ho nemám do čeho namočit. Tak ti ho namočíme trošku, nebo se vrátíme tam na začátek. Víš? Jo, když jsme nepapali a ty máš bříško bolavý a vůbec. Na jídlo do sebe teďka fakt nedostanu. No jídlo ne, no, ale potřebuješ odpočívat. Kolu. Myslíš tu za to kilo? 150 za ní chtěli. Jo, 150, za 150 vlastně. No. Tak půjdeme za chviličku pomalinku zpátky. No. Co ti líp? Jsem se poblil a posral a už je to lepší. No. My jsme v Indii, která má 2 miliardy obyvatel. Všude je neskutečných lidí a když mají někde metro, tak ním nejezdí nikdo. Next station is Taj Mahal. Jdeme z metra domů a narazili jsme na Kozí čtvrť i s Kozím náměstím. Všude tady mají kozy. Tady paní na balkóně, to má obývák a kozy. Se těšíš na Taj Mahal? Těším, no. Je tak hezký. Ale není nám moc dobře dneska, viď? No, blbě. Já jsem se včera nejen pokadil, ale i pozvracel a dneska pokračuje dneska. Teda zatím nezvracel, ano. Tak se jdem podívat na Taj Mahal a uvidíme, jestli to přežijeme. Říkáš na zážitky tady. Ta Indie je hrozná. Ne, tady furt otravujou, že jo, prostě s těma tady týpci chodí, ti nabízejí, ukazujou ti krásné fotky těch lidí v těch nádherných šatech, že jo, to samozřejmě vypadá luxusně. Nabízejí nám to, že nám to taky vyfotí za 500, pak jenom za 300.
No, co se máš? Mám dítě. A kde jsi ho vzala? Ale nevím, to se tak tady vyskytlo. Najednou jsem se otočila, měla jsem na klíně děcku. No tak super. Doufám, že mě nepokadí. Kočičko, jak se ti líbilo na Taj Mahalu? No, nevím. Bylo to tam krásný, no. Krásný. Asi tak 3 miliardy lidí. Já jsem se včera poblil na Agrafort a kočička dneska málem na Taj Mahalu. Nevím, proč nemůžem chodit do práce. Normálně. No jo. Kočičce je poprvé na cestě šoufl a už se jí stýská po normální práci. Tam mě takhle blbě není. No jo. No i když. Tam ti je zase blbě jinak. A kdy to přejde? Zítra to bude dobrý. Snad, protože jinak nevím, jak přežiješ tu cestu. Mrtvola. Nikdo tady neví, odkud máme jet. Tipek nás někam vede a vůbec neví kam. Tady kouká na různý autobusy a nám to má za 10 minut jet a nevíme odkud. Se tady radilo asi 45 týpků, odkud jde autobus do Tundly, až nás teda tady do jednoho posadili. Sotva jsme do něj vlezli, tak se rozjel. A jsme zvědaví, kam pojedeme. Prostě Indie. Tak bus nás do Tundly zavez. Akorát nás vyhodil na hlavní, ještě 2,5 kilometru daleko od vlakové stanice. Takže další tuk-tuk. A za půl hodinky nám jede vlak, takže tuk-tukem bychom ho měli krásně stihnout. A snad už se teda povezem do Dillí. Odjíždíme z Tundly. Všem naše místa si samozřejmě tady zabrali pánové, ležící, spící, když se má přes den ve vlaku sedět. Takže bohužel si moc nemáme kam sednout, ani sedíme tady úplně na jiných místech, než jsou naše, a ještě tak jako napůl tady s pánem, prostě indický vlaky, no. Hledáme v Dillí nějakou restauraci, která by nebyla úplně předražená, protože jsme vystoupili v podstatě na
Dilíském Václaváku, kde to bylo jako šílený. A bohužel tady teda těch možností zatím moc není. Další vstup po 3 hodinách. Jídlo jsme nenašli. Hotel taky ne. Takže jsme dojeli metrem zpátky do hotelové čtvrti, který jsme už byli ubytovaní, když jsme přilítli do Indie první den. A aby toho nebylo málo, tak se rozpršelo, takže jdeme teďka od metra v dešti. A jdeme hledat hotel, no. Jak jsi to předtím říkala, takový předměstí Dillí? Ta kráva asi bude brzo rodit. No jo. Předměstí Dillí. Dobré ráno z dalšího dne v Dillí. Z předposledního. Je to náš předposlední den v Indii. Zítra odlétáme do Bangkoku. Jupi, špejle! Těšíme se na masíčko a na trošku, byť to možná bude znít paradoxně, ale klidnější a čistší ulice, protože Bangkok není úplně taková divočina jako Dillí. No ale kam jdeme teďka? Teďka jdeme na metro, na Fialový a máme to asi 3 kilometry necelý. No. Ale zase nám to vede rovnou k Lotuskovému paláci, kam máme teď namířeno a potom budeme pokračovat dál na prohlídku Dillí. Tak se těšíme na Lotuskový palác. Jdem na India Gate. Dobrý? To je hnedka lepší. To je ten týpek, co nám tady za 3,50 slíbil projížďku po půl městě. Jste s tím nemazali, viď? Ne, nesmíme se s nima už mazat. Oni nás natahujou při každé příležitosti. Takže... Ale jako spíš opravdu, že nás tady vozí někde po obchodech, který vůbec jsme nechtěli. No jo. To je klasický jejich trik. Jsme věděli, že v tom něco bude, viď? Jo, něco v tom být muselo. Jen říkali, to nějak smrdí. Jen 50. jsme nevěděli co. Rupek, to je divný prostě. Když tamhle týpek za 80 nás nechtěl ani skoro tu jednu cestu tam odvízt, nebo říkal, že jako 80 to jako níž nejde. No tady ten zapade, no. A jsme ho taky ochceli pěkně.
jak na Taj Mahalu. Automatická pračka kocourek. No to je ale hnus. Máme to tady na chrám celých asi 350 metrů, tak nás chtějí kluci odvízt. A přilítlo jich sem asi 5. No sir, we go by walk. No. Yeah. We go by walk. Yeah, I know. Tak jsme právě dorazili na chrám Akshardham, který je možná maličko vidět tam za náma. A tohle je poslední záběr, který si z něj uděláme, protože Indové tady dovedli jejich bezpečnostní kontroly k dokonalosti. Takže je tady zakázaný veškerá elektronika, včetně mobilů, chytrých hodinek, nabíječek, Bluetooth věcí, sluchátek, zkrátka tam nesmíte vzít vůbec nic. Jediný, co si můžete vzít dovnitř, je flaška vody, opasek a peněženka. Nic jiného, jo, a šperky. Všechno ostatní z vás sundej. Ještě pasy, ne? Můžu mít. Jo, a pasy si můžete vzít. Takže teďka tady jdem narvat všechno do batůžku, jdem to hodit do cloakroom a pak se podíváme na chrám, který uvidíme jenom my. A jestli to chcete vidět, tak si přijeďte do Dillí. Chrám byl ale krásný. Jo, co se ti tam líbilo nejvíc? Měli tam krásný ty interiéry vyřezávaný z různých jako právě bloky těch kamenů, tak tam měli vyřezávaný jako opravdu detaily. A líbily se mi ty stropy, takový růžicový. No a pak tam měli, všechno tam bylo hezký. Tady je takový trošku bordel. Teď už asi neuslyšíme nic. Tak jsme se z chrámu Akshardham přesunuli na letiště. Už máme odbavený batůžek velký. Nechali jsme ho za 600 rupií krásně zabalit do šprcky, takže snad se nepoškodí a snad dolítne do Bangkoku. No a my tam letíme taky.